13 partidos. Se recomienda que... No, rozbiju si čumák. Dobré ráno. Dobré ráno. Tam vypadá to jak stráž. My jsme tam moc často, nechtělo by to nějakou variabilitu větší. Chybá se zdiť větší davy, pak to bude lepší. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. To uvidíme. To uvidíme, jestli bude kopací hoška. Je tam co? Jo, kosmice. Žem? Žem? Jasně. Zadával už.